Dobrý den, jmenuji se Kristýna Kalitová a vyučuji na katedře Výchovy k občanství Pedagogické fakulty Ostravské univerzity. Ráda bych vám dnes společně s našimi studenty řekla něco o naší katedře. Katedru Výchovy k občanství naleznou studenti v nově zrekonstruované budově Pedagogické fakulty Ostravské univerzity v širším centru města Ostravy, tedy v dosahu veškerého kulturního i společenského vyžití. Posláním naší katedry je příprava všestranně vzdělaného učitele druhých stupňů základních škol, který se dokáže orientovat v současných problematikách a ve společenskovědním myšlení. Na naší katedře nabízíme studium v bakalářském a magisterském studijním programu, přičemž toto studium zahrnuje celé spektrum společenskovědních disciplín. Těšit se můžete na politologii, sociologii, filozofii, religionistiku či didaktiku. To souvisí i s multidisciplinárním přístupem naší katedry, která je spojena s Centrem evropské identity. Pokud se stanete studenty naší katedry, můžete se těšit i na mé kolegy. Na naši paní vedoucí, docentku Denisu Labišovou, která vás bude provázet didaktikou a pedagogickou praxí. Na pana docenta Tomáše Jarmaru, který vás bude vyučovat politologii, mezinárodní vztahy a výchovu k občanství na paní doktorku Evu Peterkovou, která u nás vyučuje filozofii, etiku a estetiku, na pana doktora Josefa Šimečka, který vás provede dějinami Československa a religionistikou a zároveň na mě při výuce sociologie. O teplý krp naší katedry se stará naše paní sekretářka Pavlína Motalová. Super je, že se v průběhu našeho studia Můžeme účastnit mnoha exkurzí, které pro nás naše katedra připravuje. Zmínila bych návštěvu rádia, české televize, archivu nebo domů sociálních služeb. V průběhu studia rovněž absolvujeme praxi na základní škole, kde se můžeme podělit o nově nabité vědomosti s dětmi. Na naší katedře oceňují zejména přátelský a kolegiální přístup od vyučujících členů katedry, kteří jsou profíci ve svých oborech a to, že se můžeme zapojovat do různých nejen akademických projektů, které na naší katedře běží. Mně se u nás na katedře líbí to, že máme řadu volitelných seminářů podle našeho zájmu a to i v anglickém jazyce. Je to skvělá průprava pro zahraniční výjezdy, které katedra nabízí a které jsou vítanou součástí mého studia. Já sama se příští rok chystám vycestovat a to do Velké Británie nebo Belgie. Studium na naší katedře mi rozšířilo obzory, ať už v teoretické části, tak i v praktických informacích, které nám předávají naši vyučující. Absolventi se navíc uplatňují v neziskových organizacích či v médiích. Já třeba pracuji jako moderátor v rádiu. Studentům jsme k dispozici na našem Facebooku, e-mailu či telefonu a mohou se na nás bez obav obracet se svými požadavky a nápady.